Hans Krása. Německý pražský skladatel židovského původu, který žil v letech 1899 a zemřel v roce 1944, pravděpodobně 18. října v Osvětimi v plynové komoře, kam byl dva dny předtím deportován z Terezína. Zaměstnanec státní opery, tehdejšího nového německého divadla, kde také ve 20. letech se dožil premiéry své opery Zásnuby ve snu. A dneska od něj uslyšíme malou overturu pro malý orchestr, která vznikla někdy v roce 1943, pravděpodobně už v době své deportace do Terezína. To znamená, on tuto skladbu napsal v Terezíně. Se jménem Hanse Krásy je neodmyslitelně spojena dětská opera Brundibár a všechny historie, které s ní dojemné souvisí. Já se domnívám, že hudební obsah overtury pro malý orchestr trošku souvisí s operou Brundibár také. Na některých nahrávkách je tato uvertura uváděna jako uvertura této opery, i když tak přímo myšlena nebyla. Také zvláštní obsazení této skladby dává tušit, že vlastně Hans Krása ji komponoval prostě pro obsazení, které tam tak nějak měl k dispozici. I když neexistuje jediný doklad o tom, že by tato skladba byla v Terezíně naživo provedena. Provedena byla až po 50 letech v roku 1993 v Jeruzalémě. Zajímavé je, že pod taktovkou Bohumila Kulínského.
Koncert pro lesní roh a komorní orchestr jsem napsal v roce 2014 a byl to dárek pro mého kamaráda, přítele. Já jsem tam v dedikaci taky napsal pro excelentního hornistu a jednoho z nejbližších lidí, které v životě mám, Stanislava Šulce. Je to člověk, se kterým jsem, a tady se vlastně dostávám trošku do souvislosti s muzikou non gratou, si vyzkoušel na nečisto emigraci, protože jsme spolu v roce 92 vlastně přijali angažmá v Brazílii a spolu, ačkoliv jsme se předtím neznali vlastně, tak jsme odcestovali do Belému v Amazonii a 2 roky jsme tam spolu vlastně válčili jako hudebníci. A stal se mým velmi blízkým kamarádem. On na rozdíl ode mě se v Brazílii oženil a zůstal tam. A já jsem se vrátil se svojí ženou do Prahy. On tam potom se rozvedl dramaticky a já jsem mu k 50 napsal tenhle ten koncert, protože se tam z něj stal velmi slavný hornista. Ovšem k provedení už nedošlo, protože ho ranila mrtvice a on se teďkon jako vlastně těžce nemocný člověk vrátil do Čech a bydlí tady jako invalidní důchodce a toho partu vlastně toho hornového koncertu se ujal světoznámý hornista Radek Baborák, který je také Standův přítel. A vlastně ta skladba je trošku takový Standův portrét, tak jak on tam tehdy vypadal v té Brazílii, jak já si ho pamatuju. Thank you.
Thank you.
Erwin Schulhoff, dvojkoncert pro flétnu, klavír a smyčcový orchestra, dvě horny. Když jsem se po druhé v životě vrátil do Brazílie v roce 2007, tak jsme tam s Dechovým kvintetem Národního divadla odehráli několik koncertů a také jsme vyučovali na mistrovských kurzech na Federální univerzitě. To pozvání do Brazílie samozřejmě zařídil můj již zmíněný kamarád Standa Schulz. A vlastně tam jsem se na těch kurzech na té univerzitě setkal s brazilskou flétnistkou francouzského původu, starší dámou, která se jmenuje Odete Ernesto Dias. A náhodou jsem teď zjistil, že minulý měsíc oslavila 92. narozeniny. A ona mi vyprávěla, když jsme spolu rozmlouvali, o svém profesorovi z pařížské konzervatoře, flétnistovi René Le Roy. A tento flétnista inspiroval spoustu evropských nebo i amerických skladatelů pro skladby pro flétnu. Mezi jinými bych jmenoval třeba Artura Onegra nebo Edgara Varese a nebo také našeho Martinu, Bouslav Martinu, který mu v roce 1943 věnoval své trio pro flétnu, violončelo a klavír. Tento flétnista René Le Roy hrál s Erwinem Schulhoffem a Erwin Schulhoff pro něho a pro sebe v roce 1927, to znamená, byli oba dva velice mladí lidé, zkomponoval dvojkoncert pro flétnu, klavír, smyčce a dvě horny, který měl také v roce 1927 pod taktovkou dirigenta Steinberga světovou premiéru. Erwin Schulhoff tedy žil v letech 1896, zemřel v roce 1942 na souchotiny v internačním táboře ve Wilsburku v Bavorsku. Je zajímavé, že ačkoliv byl židovského původu, tak on tam nebyl internován kvůli svému etnickému původu, ale byl tam internován kvůli svému politickému, jak to říct, politickému přesvědčení, protože on byl zapáleným komunistou, dokonce získal čestné občanství Sovětského svazu. A toto bylo tím důvodem, proč byl deportován do tohoto sběrného tábora, kde zemřel na tuberkulózu špatně léčenou a vlastně v náručí ho držel jeho syn, pozdější slavný televizní režisér a scenárista Petr Schulhoff, autor spousty kriminálek a komedií. Thank you.
Thank you.
Jsi velký, pane. Jsi velký, vznešený a zasloužíš si naší chválu. Veliká je tvá moc a tvá moudrost je nezměrná. A člověk, jenž je jen jakousi částečkou tvého stvoření, si přeje tě chválit. Člověk jen sebou vláčí svou smrtelnost. Vláčí jako svědectví svých hříchů. Svědectví, že tobě se protiví ti, kdo se pověšují. A přece si člověk, jenž jen jakousi částečkou tvého stvoření, přeje tě chválit. A ty nás vyzýváš, aby nás těšilo tě chválit. Vždyť si nás stvořil k obrazu svému a naše srdce nenaleznou klid, dokud nespočinou v tobě. Dej mi, pane, abych poznal a pochopil, mám-li tě nejprve vzývat nebo tě chválit. A je-li třeba tě nejprve poznat nebo tě vzývat, kdo by tě ale vzýval, aniž tě poznal? Nebo tě snad mají vzývat, aby tě poznali? Ale jak budou vzývat toho, v nějž neuvěřili? A jak by mohli uvěřit bez proroka? A přece budou chválit pána ti, kteří jej hledali. Vždyť ti, kteří hledají, jej naleznou. A ti, kteří jej našli, jej budou chválit. A tak tě musím hledat, pane. Musím tě hledat a přitom tě i vzývat. Budu tě vzývat a přitom v tebe uvěřím. Vždyť to ty jsi nám byl předpovězen. Vzývá tě, pane, má víra. Ta již jsi mi vdechl skrze lidskost svého syna a skrze svědectví svého proroka. Thank you.
Thank you.